Nic netrvá věčně. Dříve či později musí vše skončit. Ať už se jedná o jakýkoliv vztah, je to velmi křehké pouto, které jde lusknutím prstu zničit a může být jak silné chce. Ale i když něco skončí, ať už dobře nebo špatně, je zapotřebí na to vzpomínat v dobrém. Vzpomenout si na všechny šťastné chvilky, kdy tu dva lidé byli jenom pro sebe. Na nejšťastnější chvíle, plné smíchu, které mnohdy vedly až k slzám, na adrenalinové okamžiky, kdy si myslíš, že jsi v koncích, ale spolu to vždy zvládnete a díky společné spolupráci překonáte všechny překážky a kritické momenty. Nesmí zapomenout ani na citové chvilky. Vzpomínej na ten pocit, že ten druhý ti nabídl vždy rameno, na které ses mohl vybrečet a on věděl, že ty mu to rameno nabídneš také. Občas se prostě stane, že jsi sám, ale někde uvnitř víš, že nejsi a že máš druhou osobu, na kterou se vždy můžeš spolehnout. Vzpomínky jsou někdy velmi bolestivé, zvlášť ve chvíli, kdy vzpomínáte na momenty, které už se nikdy opakovat nebudou, že ty chvilky plné smíchu či pláče už nebudete prožívat s tou stejnou osobou. To je na koncích to nejtěžší. Bohužel jeden takový konec potkal dvě kamarádky. Byly tu vždy pro sebe, byly jako sestry a prožívaly spolu úplně všechno. Měly mezi sebou velmi výjimečný vztah. Jak to tak ale bohužel bývá, lidé se mění. Mění se situace a vlastně se mění úplně vše. Každá z kamarádek se začala ubírat úplně jiným směrem. Přestávalo to být to, co to vždy bylo. Pomalu si přestávali rozumět. Už spolu netrávili ani tolik času. Stále pro ně bylo naplňující spolu trávit čas, ale ubývalo ho. Čím déle toto trvalo, tím se propast mezi nimi prohlubovala. Detaily o tom, jak kamarádství skončilo, vám říkat nebudu. Nechci vyvolávat konflikty a nechci, aby se posluchači tohoto příběhu rozdělili na dvě strany. Ať už se mezi kamarádkami stalo cokoliv a jak to skončilo, vždy tu po nich zůstane jenom to dobré. Společně lidem přinášeli pobavení, ponaučení a dokázali spolu velké věci. Zůstanou tu dobré vzpomínky na dvě holčiny, které měly svůj vlastní svět. Už spolu nebudou trávit čas, nebudou společně lidem přinášet zábavu a nebudou sdílet už ani společný život. Tým White Brothers byl náš život.
Bolí nás každá vzpomínka. Chceme ale, aby vzpomínka na náš tým byla taková, jako byl ten tým sám. Nechceme, aby na nás bylo hleděno jako na ty, co se rozpadli. Chceme, abyste nás pořád viděli jako šťastný tým, i když na videích už ho dohromady neuvidíte. White Brothers Team se s vámi loučí. Děkujeme, že jste nás podporovali. Za všechen váš čas, který jste věnovali prožívání našich společných zážitků. Za to, jak jste nás bránili, pomáhali nám a za vaši neskutečnou přízeň. Máme vás rádi a to se nikdy nezmění. Váš White Brothers Team.